S kolika ženama jsi měl poměr? Prosím. Prosím vás, počkejte, slečně, prosím vás. Já jsem tě to neviděla. Já jsem tady poprvé. Jsi byl nemocnej. Jak jste to poznala? Jak jsem si nikoho nenabrnkla. Kde se prozal? Ježiš, to je úplně neškodný idiot, je úplně hodný, úplně neškodný. Já mám vlastně jenom první dojmy. Jak to? No, protože jsem všechno potkal zatím jenom jednou. Za chvíli přijde máma. Šla jste včera ráno po naší ulici? Včera ráno? Nějaká dívka vycházela z našeho vchodu, když jsem se vracela z noční. Všechno jí řekla. A to všechno. Tak to nedělejte, protože jí strašně ublížíte. Miloši. Koho? No koho, Olgu přece. Olgu, chci tam padla? Miloši nebo ne? Myslíš si, že mě nemá ráda, brácha? Myslíš si to? Serena mě, Anča, co bys řekl? Jaký je tvůj první dojem? Já jsem vás chtěla zeptat, jestli nejste úchyl. Tak to je fajn. Hlavně jste docela sympatický. Ten idiot.